Ahojka lidičky, vítám vás u dalšího videa, mé jméno je Sebastian Lipenský a dnes natočíme Minecraft s mojí pomocnicí Carmen Lipenskou. Jo, a já Lipenský. Tak, ahoj. Co si budeme dělat? Samozřejmě pro nějakými strámy. To jasně, stromy. Jo, tady bychom mohli udělat to, takže jsme mohli najít čarodejnici. Já vím. Sebo, to se mi nenačítá. Carmen. No super, i to by... Tobě se to, pane bože, vymazalo. Omlouvám se. Budeme tak tady natáčet znovu. Ne, dobrý. Počkej, no, máčkni tohle. Omlouvám se, lidičky. Počkejte, já teďka tady něco musím udělat. Protože ne blbá. Můžu hrát za tebe. Opět tady někde je zombie. Sepi, to blbý. Hnusný zablben. Au! To máš zváčknout. Karan, ty to hraješ poprvé. Dole. Nahoře. A pozdrav se a já se jmenuji Sebastian Lipenský. Ahoj! Vítám vás u dalšího videa. Dneska budu natáčet s mým kamarádem Cedricem. Čau. Tak, Ona je blbá. ty jsi blbej než to. Já jsem si udělal první hlavní dům. Teď mi se to zaseklo. A teď se mi to taky zaseklo. Tohle vrhu se hodně seká. Ty Teď vole. si dal tudle. Blbečku, kde je strom? Tam je vidíš, ne? Jednoduše, já je vidím až odtud. No, ale jeden strom. Ne, já třeba tamhle vidím 5, tamhle další 5. Sebi, proč mi to nekáš? Tohle se kápá. Z toho nic nevypadává. Vypadává, klidně se nám. Já jsem tím ten kobo. Šiši. Co tady je za stromy? A v popisku budete mít Blbiny. Budete mít Carmen Lipenský kanál. Proč můj? Takové chceš, nebudeš mít odběry. Videa. Netačí. No tak ho to nešlo. Ty vogo, a já budu se jmenovat normálně Carmen nebo co? Ty jmenuješ Carmen Lipenská. No, fakt dobrý jméno. Já se jmenuji taky normálně. Ne, jmenuji se Výstavbě. 31 koblů jsem natěžil. Hustý. Ale nic ti z toho nedám.
Proč líňáku? Teda, ty jsi lakomý. Tak vím, že tohle video bude moc krátký, ale bohužel to musím ukončit. Už musím jít spát.